Red Bull Air Race jsou letecké závody, kde je vaším úkolem proletět co nejrychleji dráhu, danou tady takovýmito bránami, které jsou postaveny z kuželů. No a my se podíváme na to, jak by to letadlo mělo ideálně letět. Jakou dráhu by mělo letět, aby nestrácelo třeba rychlost, když zatáčí a tak. Tak první, co si bychom si měli všimnout, že to letadlo neletí rovně, jako kdyby tou dráhu, která se dá nejkratší, od středu jedné brány do středu druhé brány, prostě úsečkou, nejkratší spojnicí. Místo toho letí po takovém oblouku, když přitom musí uletět větší vzdálenost. A ten důvod je docela jasný. Protože kdyby dráha toho letadla připomínala lomenou čáru, tak to by znamenalo, že vždycky, jak se to letadlo snaží tak prudce zatočit, se ztratí dost rychlost. My potřebujeme spíš nějakou hladkou dráhu, dráhu danou polynomem. A při řešení se omezíme na dvojrozměrný prostor, protože ono ostatně ani ty letadla v tomto závodě moc svoji výšku nemění, že nám budou stačit dvě osy XY a do nich zaneseme pozici jednotlivých brán, které aproximujeme jenom na jednotlivé body. Jo? Můžete si představit, že ty body jsou vlastně středy těch brán. Takže vylétáme z bodu 0,6 a první brána bude v bodě 1,1,3. V bodě 1,1,3. No a další brána pak bude až v bodě 3,9. 3,9. A poslední brána bude v bodě 4,6. 4,6. Ještě zapíšu pozice první brány, to bylo 0,0,6. Naším cílem tedy teď bude vytvořit předpis takového polynomu, který bude procházet všemi těmito čtyřmi zadanými body. Že by to mohlo vypadat asi nějak takto. No a jak takový polynom najdeme? No využijeme to, co o něm víme. Víme čtyři pozice, nebo čtyři body, které jsou součástí toho polynomu. Takže víme třeba, že ten polynom, označeno P, má v bodě 0 hodnotu 6. To je ten počátek, ta první brána. Pak víme, že v bodě 1 má hodnotu 3. To je tady. Jo? Dál pak víme, že v bodě 3 má hodnotu 9 a v bodě pro x hodnotu 4 nabývá hodnoty 6. No a důležitá otázka je ta, jestli ten polynom bude jenom jeden, který tady toho splňuje, nebo jich bude víc. Co myslíte? Rozebereme si to na jednodušším případě, na případě dvou bodů v rovině. Tak, pokud vezmeme polynom prvního stupně, nebo maximálně prvního stupně, pak máme ten polynom určený jednoznačně, že? Ale jakmile se podíváme na polynomy vyšších stupňů, takže už třeba jenom druhého stupně a parabolu, tak teďka těch možností, jak položit parabolu, je už nekonečně mnoho. Kdyby takováto parabola, to úplně nevyšlo, tak nějaká takováto parabola, nebo klidně i daleko širší, může to být třeba nějaká takováto parabola. Jo? Přibližně tak. Takže těch parabol a může být pak ještě opačně položená, ale určitě je nekonečně mnoho parabol, které procházejí dvěma zadanými body. A když my vyplňujeme ještě vyšších stupňů, tak zase nekonečně mnoho možností. No a my se určitě budeme snažit o to, aby ten polynom byl co nejnižšího stupně. Jo, třeba tady určitě bychom mohli tím proložit nějaký takovýto polynom vyššího stupně, zase bych bylo nekonečně mnoho, ale nám tohleto nevyhovuje, že tam jsou, vlastně když máme polynom vyššího stupně, tak to znamená, že máme víc zatáček. Zatáčky pro nás moc výhodné nejsou, to je zdržení. Takže my se budeme snažit mít polynom co nejnižšího stupně. No a dobrá zpráva je, a to je vidět dobře na těch přímkách, nebo na těch dvou bodech, když máme polynom prvního stupně, který je zadán nějakým předpisem ax plus b, že ten je zadán jednoznačně, když máme právě dva body. Jo? Všimněte si, máme polynom prvního stupně, ale to znamená, že tam máme dva volné parametry. A máme zadané dva body. A právě ty dva body nám že určují dvě podmínky. Když ty body jsou nějaké, máme nějaké konkrétní hodnoty, třeba 1, 2 a 3, 4, tak je můžeme dosadit do toho předpisu a získáme právě dvě rovnice o dvou neznámých. A dá se dokázat, je to dost speciální pak soustava, nebudeme teďka tady rozebírat, ale každopádně třeba dokázat, že takováto soustava bude mít vždy právě jedno řešení.
Zatímco když bychom měli, když pak budeme mít polynom třeba toho druhého stupně parabolu, tak ta už je v předpisu ax na druhou plus bx plus c. No a když vezmeme ty podmínky dané těmi dvěma body, tak budeme mít jenom dvě rovnice, ale o třech neznámých, a, b, c. No a tam samozřejmě budeme mít už nekonečně mnoho řešení. Tak a teďka teda, když my máme čtyři body, tak a který polynom budeme hledat? Tím že ano, který polynom bude ještě zadán jednoznačně. To je to, co my chceme. Polynom, který bude zadán jednoznačně. No bude to polynom třetího stupně, čili polynom, který dám předpisem ax na druhou, teda ax na třetí plus bx na druhou plus cx plus d. A je to dáno tím, že máme čtyři body, kterých můžeme získat čtyři rovnice. No a když je tedy dosadíme do tohoto předpisu, kde máme právě čtyři neznámé, tak budeme mít jedno řešení. Kdybychom hledali polynom vyššího stupně, bychom už měli víc těch neznámých a pak by nám to zbyla nějaká volná proměna a řešení bylo nekonečně mnoho. Tímto získáme právě tedy jedno řešení a v obecnosti můžeme mluvit o tom, že když máme zadáno n bodů, tak pak ten, když máme zadáno n bodů, tak polynom, který budeme hledat, aby byl zadán jednoznačně, tak má být stupně n minus 1, to je. N minus 1 je stupeň toho polynomu. No a ta jednička, která tady jako by se zdá, že chybí, je právě daná tím, že máme ten absolutní člen, čili když máme polynom n-tého stupně, tak máme n plus 1 členů. Teď máme polynom třetího stupně, ale máme 4 členy. No, takže teď už to stačí jenom vyřešit. Nás teďka v tom momentě, no, v prvním kroku nás zajímají, jak budou ty 4 rovnice vypadat. Takže tady už máme soustou přepsanou do matice, akorát s tím, že v prvním slovuci máme koeficienty pro teďka neznámou D, tady pro neznámou C, pak B a pak A. Ten důvod je proto, že aby se nám to lépe počítalo. Tady vlastně v tom D máme samé jedničky, že jo? Což na těchto příkladů bude vždy, protože tady prostě ty koeficienty u těch neznámých jsou ty hodnoty x umocněné na nějakou mocninu. A u D je to vlastně kdyby x na nultou, což je vždycky jednička, pak je x na prvou, pak je x na druhou, pak x na třetí. To je právě to, jak jsem říkal, že ta matice, no ta soustava je do značné míry speciální. Tady je to vidět hezky třeba ve třetím řádku, kde máte jedničku, což je trojka na nultou, pak je trojka, což je trojka na první, pak devítka, což je trojka na druhou, a pak dvacítka, sedmička, což je trojka na třetí. A takováto soustava bude mít vždycky právě jedno řešení. Takže teď je potřeba tuhle soustavu rovnic vyřešit a to já věřím, že s tím si hravě poradíte. Takže řešením soustavy je tedy a se rovná méně 1, b se rovná 6, c se rovná méně 8 a d se rovná 6. Tak a jak tedy bude vypadat hledaný polynom? No stačí už jenom teďka ty koeficienty dosadit do našeho obecného předpisu a dostáváme, že hledaným polynomem je méně x na třetí plus 6x na druhou méně 8x a plus 6. To je tedy výsledek. V tomto videu jsme si ukázali teda na relativně jednoduchý způsob, nebo takový intuitivní způsob, jak vyřešit problém, kde máme několik bodů, potřebujeme tím proložit polynom, a to polynom pokud možno nízkého stupně, nebo ten, který ještě, takového stupně, který ještě ten polynom bude jednoznačně zadán. A řeší se to teda tak, že máme nějaké podmínky plynoucí z toho, kterými body má ten polynom procházet. Ty podmínky můžeme přetransformovat do rovnic a my víme, jaký polynom tady očekávat, který polynom bude zadán jednoznačně, jakého stupně. To udává tady tento vztah, že když máme n bodů, tak to bude tak stupeň polynomu, který budeme hledat, bude n méně 1. Soustavu rovnic, když pak vyřešíme, získáme potřebné koeficienty. A to je celé.